Takže čau tady, já jsem ten Luky a vítám vás od tohohle videa a lidi. Dneska budeme dělat, dělat skrytá místa a jdeme na to. Bude jich celkem 10 a jdeme na to. Pár skrytých míst jsou tady. Věznice, to všichni asi znáte. Všichni asi dobře znáte. Ale takže jednoduchý, jenom sem jdete, boom. Tak, musíte jenom se trefit. Tak a tady je taková skrytá místnost, ale tak vůbec jako nejdete poznat. A tak jo, to je první skrytý místo. Jdeme na druhý skrytý místo. To je možná, fakt teď nevím, omlouvám se, ale že jsem dlouho nenatáčel, ale tak jdem sem, nevím, jestli je to zrovna skrytý nějak. Jestli jste si všimli, že je tady kamera, ale to není fakt skrytý, vidíte? Tak, a nejde to tu vůbec jako poznat. Jo? Musíme vlastně to a tady musíme to. Tady jo, to nikdo asi moc nezná. Tady dá ten první skrytý, ale ten druhý je tady v tom a tady je ten skrytý ten. Jo, tak. Jdeme na tak a jdeme na třetí skrytý místo. Tak, jdeme na to, jo. Takhle normálně jdete, jo. A tady, vidíte, tam udělali takovou chybu, že to jako nezatajili. Já tam asi nevyskočím, ale že to vůbec nevadí, protože když půjdem tudy má, tak tam je to taky úplně stejně, takže když půjdete sem, to asi tak už neznáte, když půjdete sem, tak tady můžete jít úplně na stůl, jo. A tady vidíte tady takovou taky chybu, jo. A já vezmem si tady to si vezmeme, nevím, jak se to takhle, jo. Snad, jo. Ale když to nejde, tak zkuste to dát líp. To nějak takhle, jo. Nevím, jestli to vůbec půjde. Vidíte? A tam taky fakt jako něco je. A zkuste to dávat tak, jo. Ještě nějak takhle. Ne. To asi nevadí. Tak jdem dál. Tenhle fungoval, ale jak půjdete sem, tak vidíte tu teda. Vidíte tu? No. Takže je to tu totálně rozbitý a takhle to teda takhle vypadá, ale vidíte, jak takhle, tak takhle si dostanete to a tohle nevím, jestli byl třetí, ale mám pocit, že to byl čtvrtý skrytý místo. Tak. Tak. Dojedeme jenom někam, jo. Teď chvilku nebudu mluvit, jo. Tak. A jedem rychle semka, tak. Pátý skrytý místo. Tak. Vzali jsme si tady tohle, jo. Teď to musíte dát semka nějak. A musíte tam vidět tohle, jo. Vezmete to sem. Nesmíte tam mít tohle a vezmete to boom. A jde vám to, jo. Takhle. A jste takhle, jo. Jo, jste normálně to. Tak. A tohle byl pátý skrytý místo. Jdem na šestý skrytý místo. Tady
vypadá to, že tady nic není, ale je tu a tady je normálně pod tím, to takhle pěkně vypadá. Kdybyste si sem něco dali, je to pěkný a může mít na štole, nevím, co teď bylo, koliký to bylo. Mám pocit, že 6. Tak jdem teď na 7. skrytý místo. Jestli jste si už to všimli, že tady, tak musíte trošku jen vyskočit. Jo, jste tu, tady nic nefunguje, jo. Jinak všichni lidi se vám budou divit. Jo, tak tohle byl 7. mýtus. Ne mýtus, ale skrytý místo. Jdem na 8. skrytý místo. To je normálně tudy, jo. A tu, normálně jste zas tu, jo. Tady a tudy má, to nefunguje. Tak a jdem na 9. je to, tak na 8. ještě tady, jo. A 9. je úplně stejný, a ta 8. je úplně stejná, ale kudy má. Jo, někdy se takhle ztratíte jak já. Ne, jo, dobrý, už vím, kudy má. Tak, jo, odblokujete si to, boom, a takhle už vám to zase. A takhle to vám zase furt nemusí být. Vidíte? Mně to zatím nevyšlo, ale když to uděláte tohle, vám to furt nevíde, jo? Tak. A jdem na poslední asi mýtus. Takže skrytý mýtus.